odjezdu na míle. Start je za necelé dva dny, spíš tak den a něco. Tak snad máme všechno. Ať každý blesk dodá sílu do tvých žil. Ať cítíš, jak chutná tisíc mil. Stát můžeš zítra, tak na co čekáš? Šlapej v klidu dál, přece nikam nespěcháš. Tisíc mil jedu dál, vidím slunce usínat. Tisíc mil já šlapu, víš, jedu rovnou přes... Máme 8.25 ráno a za 3 minuty by nám měl trolejbus na hlavní nádraží a 9.13 jde vlak. Každý kopec jednou skončí. Trpal jsem kost. To je závod vlastní silou. Ano. A vtedy jsem tak nějak přestal jako nadávat. To je určitě. Ale... Tam až člověk pochopil, že ano, protože to není cyklistický závod. Závod pojde vlastnou silou, ne? Tak se těšíš na zítřek? Vůbec nevím. Bojíš se? Bojím. A zvládneme to? My dva? Vždycky určitě. Tak jak to vidíš? Vidím, no, že za hodinu něco nám to odpískají. Mm-hmm. A začínám velké dobrodružství. Máš všechno? No, to se pozná teprve. Očekává, někdo jede na výsledek, někdo jede za dobrodružstvím, někdo si jede zkusit, jestli to ujede a jestli to dokáže, tak jenom vám přeju, ať každému ten závod přinese to, co od toho očekává. A úplně to nejhlavnější pravidlo, a to je, jeďte tak, abyste se vždycky ve zdraví vrátili zpátky domů. Je to asi to nejdůležitější a v podstatě... To všechno ostatní až je někde zatím. Takže hodně štěstí a těším se, že se s váma svezu. Postavím se s váma na start. Startovní výstřel, který nás čeká za necelé 2 minuty. Tak je to tady. Ano. Takže co se těšíš? Tak držím palce. Tak minuta do startu. Co dojdeš? Ať se nic nestane. A kde se uvidíme? Uvidíme se v Reslicích. 10 vteřin. 5, 4, 3, 2, 1, 1.
první kilometr za sebou. Dva. Už dva? Ano, dva. Takže... Je to krásné zatím. Pěkně se šlape, nic nás nebolí, batoh je srovnaný. A budeme na fotce, ale možná. Ale diváci. Ahoj. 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 Ale v těch kreslicích to taky nebude špatné. Těším se. Tak podívej se, co máme napsané na tabuli. A doufáme, že tam bude svá nějaká hospoda, protože máme příšernou žízeň. Je, to by odměnilo. Vysněné kreslice. No to já jsem to dojel po každý. Jsi že akorát závislý. No to já jsem to dojel. Ale... Přebus, no. Je to tady moc krásné. A je nádherné ráno. Mhm. Já nevím, asi 8 kilometrů. Možná 9. A zase trošku poběhneme, že? Možná, no. Tak jo. Jdem na to. Přebus skončilo. Tak valtujem. Máme třetí bod se startem 24. Tak už jenom 21, včetně cíle. 21 okobere. Okobere. Tak. Tak, boží dar. Boží dar. Tak na komaří hůrku. Kam? Komaří hůrku. Dobře. Silnice, po které dlouho nikdo nejel. Jsme úplně spaření a nedaří se nám s trasou vůbec. Pořád se musíme vracet. A máme teď asi 40 km, jinak je teda třetí den. A, ale co nás teď trošku postavilo na nohy, tak nás pozdravila paní z auta. Čau miláři, jak to šlape? A že tam má Vaška nějakého, co má číslo 2068 a jede 2000 mil na kole. Tak se pak podíváme, jak dopad. Míříme na Komáři výšku. Kluci. Tam nevidím. Papa. Chvilku to, chvilku ono, ale nejhorší je koleno. Dneska ráno to vypadalo hodně špatně, jsem si to stáhla kompreskou. A vzhůru na sněžník. Já mám to ne, tenhle předělaný do toho. Ríša, to je takový zachránce náš, ty, ale pokud uslyším nějaký křup. Nárazy to je. A urvu si lítkovej. Ale já
věřím v zázračnou sílu léčivých. Já taky, já budu brát. Já si myslím, že je ten rok, ještě projdeme. A tohle to je furt takový. Vy se vy tanečníci máte nebo ne? Ne. Bude. Nemáme. Tak teď to, jdeme na Norka. No, takže nás to stáhne na tanečníci a pak takhle dáme. A to je. Proto je dobrý neplán. Prostě je. Někam dojedeš. A jak se začne dělat limity, tak to taky se střeží. Protože nesplní vždycky a vsuvka do mozku a ta začne pracovat. A jedna, druhá. A pak napíšeš jedno SMS, druhou. Pak si pobrečíš. Pak zjistíš tam blízko nádraží. A jdeš domů. Přátelé, někdo pěkně. Dobrý dneska, celkem jako to jede, moc se nestrácíme. Míříme na Nordkap. A ještě musíme přejít přes pár německých měst, myslím, že tři. Tak se to nějak pojde rychle. A doufáme, že nebude pršet. Zatím se nám to vyhlo. Všechno drží nějak v hromadě. Příště. Teda doufám, že bude ten velký řízek. A ne tady. Společně. Půjdeme v Německu. Já jsem si říkala, že by tam měli toho Vietnamce Němci, ne? Hned Dragon Shop. Z mě to není. Pokazuje 76 metrů, to je blbost. Takže budeme hledat v kapu, kolik? Je tak hodin asi. Ono jako je třeba zažitek být tu sám, že? No, já to trošku nezvládný, protože pořád poslouchám nějaký zvuky a... Strašidelné. No. A můžeš. A bude to celé. Hodinu. Dobrý, super. No teď už právě ze mnou tak vzpomněla na Forestagen. On tak běží celý ten film a najednou prostě se zastaví a řekne, už nemám důvod běžet, tak se tak cítím teď jako, že se zastavím a už tam nejdu. Jako tady zůstaneš, tady zrovna, tak ještě si to nestalo tady na těch kolejích, jako. Tady, no. Forest Gump tady a už dál nejdu. Dál nejdu. A teď si sednu a už dál nejdu. Nějaké hořící město.
loni se nás tady zešlo 5 kusů. Co to? Dneska je teda krize úplně šílená. Celou noc jsme šli krkonoše, nespali jsme. A bylo to strašně náročné na nohy a všechno. No, dneska to je super, jdeme celou noc, druhou. A mám mikrospánky, občas zajdu tam někde do boku. A nohy špatné. Hlavně prava. Co máš? Odešel kotník. No, že si budeme muset někde spočnout. Nutně. Tohle nemůžeme chodit. Jdeme se podívat do Lubavky, takže tam je něco k jídlu, protože nemáme vůbec nic. Už jenom hrstku oříšku. Tak míříme na velkou deštnou, kterou jsem včera už nestihla, bohužel. Takže dneska ráno v 6 hodin jsem vyrazila na dvojku. Je to teda ale od velké deštné 70 km, takže to bude pankačka. Má být nic. Což už je teďko nosit tam, nebo možná týden. Včera jsem šla spousta do Teplic a Metuji, kde jsem se musela zdržet 2 hodiny kvůli dobíjení powerbank, což mi zabírá strašně moc času a vždycky mi to hrozně zdrží. Jedna powerbank
servanka je pokažená, špatně dobíjí, respektive vůbec. A než jsem na to přišla, tak to nějakou dobu trvalo. Takže takové technické problémy. Ale jinak se včera šlo strašně dobře. I když to byla skoro pořád silnice, ale na nohy to jakoby bylo příjemnější, takže se šlo i rychle. No, akorát tady jsem nestihla dojít, no. Protože už bylo, nevím, druhé v noci. Už nemá sílu. Tak jsem zvědavá, že to dneska dojdu. Na podvěku. A v kolik? Dojít to dojdu, ale v kolik hodin. Včera bylo ještě zajímavé, že strašně moc lidí nás oslovovalo, když viděli, že jdeme 1000 mil a ptali se nás, kam jdeme, od kdy, odkud. A tak se jako zajímali, kdo chce jíst. Což bylo takové příjemné. Člověka to vždycky pozbudí. Tak to, že to je. A podívám, jestli máme být nahoru. To teda jako vždycky úplný hnus. Samozřejmě byla bouřka, pršelo. Úplně promočené nohy. Jak prase. Jiné tady houština má samozřejmě. Nedá se to vůbec jít. Au. Jediná světlá chvilka byla v Petrovicích. Kde si na nás počíhal Fanda Milařů. A nabízal nám sekanou, nějaké pohoštění. No tak, ale to jsme bohužel museli odmítnout z časových důvodů, protože nás čekalo ještě 40 km do CP2. Teď je to ještě 33 km. Takže tam přijdeme někdy určitě po půlnoci, nebo ve 2, ve 3 ráno. To prostě jako rychleji nejde, pak už je člověk unavený večer a skoro v noci a plazí se jak. Počkej, Jan Maďar není Maďar, on je Slovák. Je Slovák, ale mělo to tam takhle napsané. Jestli si to nehodil na jich, že je divný. Mohl to hodit do jižní Vedny, jo? Však tady byly i nějaké baterky, které právě zase někdo hodil do severní Vedny, přestože je měl mít na jihu. Jo? Tak dneska klasika, jdeme z CP2, půlky finish. Jde nám to pomalu zase, jako vždycky. Teď jsme tam dorazili až ve 3 ráno. Dlouhé straně. Teď jsme takový jako... Máme 20 km. A jsme na dlouhých straních. A musíme se vyplantat z jeseníku, no. Takže potřebujeme tak do tmy se odtud dostat. Spadnu tady. Ahoj.
Už neprší, ne? Patent s deštníkem. Jsem měl suchý deštník, ještě před chvilkou. Jsme zarazili do Malé Moravky. A jsme úplně to nedospaní. A to jsme spali asi nejvíc hodin za celou dobu. Ale už máme, no, paní nám tady nabídla odvoz, už asi vypadáme špatně. Tak jsme si řekli, že jako nebudeme ty přehánět a že budeme dávat jenom 60 denně, ale teď máme takový pocit, že nedáme ani těch 60. No, protože máme rychlost asi 3 km v hodině. No, tak doufáme, že se to trošku ještě zvedne. Jak se koupe svých 10 těch průplachů obličeje. Tak je fotka na cukr. Co totálně úplně jiného, oni tam do toho napálili, to chci v tobě rejdit, protože vlastně... Brodec. No nic. Je tady taková cesta nějaká? Je to stejně, je tam alej, taková, je tam alej, alej. To je taková lesní cesta, jo? Dá se to, jo. Thank you.
Dneska už jsme na Slovensku. Míříme na CP3, kterou jsme včera nějak nestihli. V 11 hodin jsme skončili 9 km před ní. A jdem teď přes takový most. A už je to prostě Slovensko, no. Původně byl tady ten bod, ale tak to je tady na tom... Je to vidět, že? No. Jak ti to jde? Úplně v pohodě. Jako já jsem chtěl ještě včera pokračovat, ale potřeboval jsem se vykoupat, tak jsem šel do váhu, upral jsem si věci a pak jsem zjistil, že bych se stejně posunul na nějakých 5 km a tam už by mě zabrzdili zákazy, tak jsem se na to vyprdnul. Krásně jsem se vyspal. No má tu prísť ten chlap, neviem, ale ten chlap neviem, či nie, nie je ten manžel kočičky. V lázni, vo váhu, ako lázenku. Takže sa smiala. To pohoda tady náhodou. No. Takže tak. Áno, to on cez Mojtín, áno. By ste mohli ešte ďalej. Potom sú hory, toto musíte zísť dole, potom je malá fatra, až potom je veľká fatra, až potom, boha, no to ešte, odtiaľ to je 150 km. Mm-hmm. Áno, tak keď nechcete veľa, tak áno, tuto okolo tohoto váhu. A ešte to mám potom akože ne na Ilavu, ale rovno na omšenie. No to by bolo možno najlepšie, ísť na to omšenie. Aha, já vás hládám. Počkej, si donesím vám taky. Je ještě jedna, ano, v horovině po cestě. Aha. A na pravé straně taká žlutá velká, velký dom. Je tam otevřeno normálně. No. Normálně na kraji lesa. Pokud tam něco neobjevíme. Co nejbliž k tomu lesu, ne? Ano. Nevím, jak to tam bude vypadat. Pohoda na pláži. Ale nic, dívám se tady. Dívám se, kde budem spát. A to ti ukáže, kde budeš spát? Jenom dokud to byla taková budova, víš? Nevím, či to končuje na Bele. Jeden pán taky v televizi slovenské. To je daleko, my musíme na kraj obce. A ty vole, a ty odtiaľ to skončíš, a kam jdeš? No, dneska už nikde. Ale vyspat se musí někde. No tady někde. Tady. Tak to tak nebojte.
takovým oběčku. Protože tady pramení voda z toho betonu, za kandidátně. Takže, jak by zhodnotila dosavadní proběh Míry? Těžko říct. Myslím si, že naše očekávání byla větší. A některé věci jsme neočekávali, že se stanou. Zradila nás technika, zradili nás nohy, zradila nás příprava. Hlavně vlastně to nejdůležitější, a to je takové to trasování a tak. Ale obecně si myslím, že nám to celkem jde. Že i přes všechny ty bolesti a tak, že spousta lidí by to vzdalo už dávno. Takže tak no, tak teďka musíme vylézt ještě na tu Krížnou. A nějakým způsobem se dostat do údolí a na Liptovský hrádok. No a budeme pokračovat dál. Až do Nové Sedlice. Nikdy se stane ní. Myslíš, že je pro tebe momentálně jako největší zádrhel? Asi unava. Síly, že dochází. A nohy, že odchází pořád dokola. Vždycky se něco spraví. Začne bolet něco jiného. A tak pořád dokola. A připouštěla jsi chvilku, že bys to taky vzdala? Ne. Nenapadlo tě to ani na chvíli? Chvilkama jsem si říkala, že kdybychom třeba si řekli, dáme konec v tom půlce, ale tak to mi tak opět napadlo, že by to bylo takové se ctí. Ta druhá půlka je pro nás taková trošku trápení už. No. A nějaký světlý okamžik? Jo, tak vždycky to, že se těšíme na občerstvení. To jsou takové světlé okamžiky. A většinou teda jako ty světlé okamžiky by byly jakože si řekneme tak, dojdeme tam, až tam fakt dojdeme. Což se většinou nestane, takže těch okamžiků takových je pomalu. No. Takových těch jakože jo, došli jsme to. Stalo se, že jsme třeba šli celou noc, došli jsme na to místo, kde jsme chtěli. Pak jsme teda jako na to dojeli zase, že? S únavou a tak. No. A za kolik jsi to chtěla dát původně? Chtěla jsem to dát tak za 18 dní. A je šance? Já si myslím, že v tuto chvíli je šance to dát za 20 dní. Ještě pořád. Tak budem. Kdybych si přála opravdu v sobotu, to klidně nebudu spát, pokud to bude možné, pokud tam nebude omezení, tak bych to chtěla dorazit. Prostě ty poslední dva dny se hecnout. Ti budu držet palce. No, a tebe taky. Tak ať ti to šlapě. No, děkuji. Ahoj. Ahoj. Naše útulna. Tak máme pondělí 17. července. Jdeme 12 dní, 14 dní. Dneska jsme vyšli kousek od Turčanských Teplic na Královou studňu. Tam jsme se občerstvili. Teď tady jsme na té Králové studni opravdu a míříme na Krížnou.
a zkusíme dneska potáhnout trošku co nejblíž k Liptovskému hradku, no. Až co to půjde. Neměly by tam být zákazy noční chůze, takže bychom to chtěli využít. Snad jsme i vyspaní. Nenoušek. Básení na dnešní den. Něco se žene. A ne žene. Že jo. Je to? Máš do sil? Ano. Mám sobě kafičko, dvě piva, jeden birel, arašidy, na tranku. Takže dobrý. Už je nám 2200 metrů na Krížnou. Takže se jsou na Krížnou. Očekávání bouřky. Když trošku spěcháme, padají takové těžké kapky. A na Krížné se dá ještě tak schovat. Ale zatím jako bouřkový brak nevidím, tak snad to bude. Blbé a blbější. Uvádí si vyně hnisné. Jsme nažrané. Jsem ožraná, doštykaná, jak nějaká kráva. Výšně revuci a to je rozvoděná revuce. No, to byla pěkná bouřka. Škoda. Čeho? No, jsme hopli. Mě rekordy se konat nebudou dneska. No tak jednou to muselo přijít. Určitě rekordy? Ne, ten... ty antirekordy. Kur, když to je zima, všechno oblečeno. Dobrý den. On mi říká, že mám jít autobusem. My jsme se chceli spýtat na Borišov, bo zajtra tam chceme jít, že... Jo, tak mi to dělali v klidu. Mám zaklepat? Ale bude zavřené kvůli elektřině. Aha. Ty krušky. Kurva zavřeno. Půjdeme, klasik. Ježíši Kristu, Belán se to jmenuje, a tam už je pak odbočka na ty, na ten bok, tady se silnice. Úterý 18. července. Jdeme tady do takové mezinárodní silnici plné aut.
směrem do Liptovského Mikuláše. A je to asi ještě 10 km. No, spali jsme dneska v Ludrové na dětském hřišti. Ráno jsme se zbudili a stan, nebo respektive přístřešek byl plný slimáku. A tak to už člověku připadá jako to nejmenší. No. A pak míříme do Liptovského Hrádku a pokusíme se trošku se přiblížit aspoň ke Kozímu kameni, kde je další bod. Tak uvidíme, záleží, jaký bude terén, trasa, co nohy, a co unava, kolik bude hospod. Že? Ty tam? My dojdeme až do toho Mikuláši a tam si dáme nabíjet a tak. Nebudeme se tady někde cestou stavovat do nějaké vesničky. Nebudem. No, jak to tam? Nebudem asi. Kolik to je do Mikuláše? Tak 10. No, tak teda jsme. Takže jdeme si splnit další bod. To je most do Liptovského Hrádku přes řeku Váh. Máme přesně 16 hodin. Zkus se to kýve, to je něco pro mě. A čekám na znamení, kdy mi pipne jakože teda GPSka, že to je ono. Ty brdě, to bych nečekala. Kaž, pipáš. Kurs kompletní, no tak tady uprostřed mostu prostě. Jaká je to? To je to teď? Nohu. No, ty tam. Tak jo. To jsme pobyli, já nevím. Takže míříme do Královské lehoty z Liptovské porubky, kde Vašek našel pomník příležitosti zahynutí jeho prastrice Halušky. No, tam jsme si mysleli, že se občerstvíme, ale tak nějakým záhadným způsobem jsme nechtíc obešli Liptovský Hrádok, tudíž v Liptovské porubce nebylo nic. Teď běžíme do Lehoty Královské a podle map tam jsou hospody, jsou tam i obchody, tak doufáme, že budou otevřené, protože jinak máme litr vody, co jsme se prosili, a 3 koláčky a míříme do divočiny. Thank you.
pak pojedete takto rovno, ako ste stĺpy, za tými stĺpami je šlaky 80 metrov, ide cesta takto dole do toho údolia, hej? Do tohto údolia. Tam. Dobrý, dobrý, tam nechaj. Tyhle disko z jeho kamene. Prasavice. To se jmenoval ten kopec? Kozí... Kameň. Čtvrtek 20. července ráno, kdy jsme spali ve Spišské Nové Vsi a mířili do Markušovců na další bod, kterým byl Poráč. A pak už jsme jenom spěchali, protože jsme potřebovali stihnout do limitu 9 hodin večer chatu Hrešnou, protože 9 hodin nám začínaly zákazy. S čím pracuješ? Na tom zákře. Co vychytáváš? Hlavně výškové profile, to nemáme tak moc. Tak co bylo překvapení dne? Dneska? Já nevím, to je jako překvapení. Že jsme v Krompachách. To je překvapení, bo jsem netušila, že to půjde dneska. Překvapení bude, když dojdeme na Hrešnu. Což je 36 km. Máme dneska za 5 euro fazunovou polévku. A ten holandský řízek s bramborkama. A už začínám zase mít tu svoji pomalou rychlost vězení. To máš rád. Hodinu oběd. Rychlost vězení? Rychlost vězení, no. Jako rychlost v arestu. Jako. V arestu, no. Třeba řeci to, jak chceš, jako. Tak si nechutnáš. Když jsem byla rychlá, teď jsem pomalá už. Už nemůžu. Příběh dne. Na zajímavky prý nesmí přijít slunce. Tak jsem zhanil další ponožku.
V Jaroslavě u Vietnamce měli pár za 30 korun. Říkám, já chci jen jednu. Vietnamec, to ne. Koupil jsem jednu za 20 korun. Když prodáš tu druhou taky za 20, vyděláš na tom páru 10 korun navíc. Vietnamec se zamyslel a pak jsme se dohodli. Takže milaři, jestli někdo zháníte jednu ponožku, v Jaroslavě ji mají za super cenu. Jasně, tak ahoj. Nebojíš se? Nebojím, ale občas se to tak vypne a je to natma. Tak to mám dneska zažitek dne. To už nechám na vás. Jsme dorazili konečně na chatu Hrešnou a odsud nás zbývá ještě 140 km do cíle. Takže... Teď už to máte tak říkají, co by kamenem dohodil a zbytek došel pěšky. A to se dalo říct i na startu. Ono, nejen, že jste to dali. Už to je šílené. Tuším snad, jdete i na Vednu. Předpokládám bez 7, pokud do té doby zregenerujete, bude také vyklusání od 18. To je pěkné. Nebo poděkuj. Srdčí vás pozdravujem, zlatý bratia český susedia. Maminko, Soničko, pozdravujeme východné Čechy, Zlatý Králové, Hradecký kraj, Náchodsko, Trutnovsko, Bromovsko 4krát a tiež Moravskoslezský kraj, Český Tešín, kde mám 4 tety a plus vás řediství dôvod v Českom Tešíne. Odosielam pozdrav veľký, pre vás všetky, všetko je to najlepšie, každý hezký svatečný deň a mnoho pozdravov odo mňa, od Míňa zo Slovenska. Ahoj, a kamarát Ladislav sa pripája. My zase zdravíme celé Slovensko. Ahoj. Ahoj. Vojvočákov, ktoré majú výborné letadlo, no tak nebudem môcť ľubovať sebe holubina ničiť. Ale sme leteli na Česku, teraz sme leteli cez Poľsku. To je velké, ne? Ano, korunka. Mhm. Dobrý, já. To a tu dvě kávy. Spalo. Tady? Jo, perfektně, interhotel. Jsi to schovala před deštěm, že? Ano, byla bouřka. A jenom jsme tady vlezli, tak začala být bouřka. To
To bylo tak tak. Kolik je hodin? 4 ráno. A? A? Pokračuješ? Dneska? No. Musím. Musím to dorazit dneska. Kolik ti chybí? Asi 70. Tak ti držím palce. No. Tak uvidíme se v tom? V Sedlici. Pod Obloukem? No. Doufám. Doufám, protože už to chci mít za sebou. Teda. Je to nemožné. To je pár kurvatky tady. Já jsem samozřejmě šla blbě, že? Je tady. Já jsem šla blbě, to je tady. No a teď jsem se ztratila. O kolik jsme vychýlení, Ali? Sam postav drahušku. Jo, s radostí. To máme žízeňák. Děkujeme. Tak jsme si báli, že už to nedojde. Jo, to bylo moral. Proto jsme takhle poslední dneska. Aha, to ani nevím. My jsme řekli, že to tak pomyslně uzavřete. Poslední, jo? No poslední. Tak ahoj. Příbram, Stříbro, Hořovice, Strakonice, Senomaty, Tuflovice, Záhořany, Hostivice, Čáslav, Újez, Čakovice, Netovice, Rožmitá, Voltuš, Černošice, Másovice, Prčice, Plzeň, Černovice, Pálenice, Nový Bydžov, Stará Paka, Úholička, Báňovice, Oubín, Kvilda, Krušné hory, Jeseníky, Třemšín, Chřiby, Krkonoši, Javorníky, Džumbír, Kryváň, Lysá hora, Velká Fatra, Černochov, Sněžka, Ještěrmá Fatra, Křemešník, Hříb, Cukrák, Milošovka, Cínovec, Klínovec, Prdy, Děvín, Gerlachov.